kouzlo nejkrásnějších vánočních svátků, až rozkvete ta nejhezčí kytička, naučí mi zpívat. Ale nedáte si chlebíčky? Si nejlépe užijete u vašich oblíbených českých. Já s nima nemůžu nechat ani pár hodin. Nic nestalo snad, ne. Poslušně hlasím, že jsem tady. A slovenských filmů. Jednou za rok přichází. Já se chci vrátit do světa pohádek a zapomněl jsem zaklínadlo. Hubero, Kororo. Svátky dobré vůle. Řeknu svůj nahrad. Plné klidu. A nekončící pohody. Prostě jsme se s tatínkem dohodli, že se rozejdeme. To jenom dočasně. No dočasně, tady máme Rusáky. Veselé Vánoce na CS Filmu.